sigara in un fondo mi fatto. Připadá tyhle volby důležitější než třeba jiný? Nebo... No, tak asi o něco jsou důležitější než jiný volby. A proč myslíte? No, protože taková situace je teďko, no. Po té pandemii nebo celkově myslíte politicky? Celkově politická? Po pandemii a celkově... Pandemii, rozhádání jsou všechno. No, je to takový. A kdo myslíte, že vyhraje volby? Těžko říct teda. To bych si netroufla. Přišli jste i proto, že se bojíte třeba, že to bude těsně, chtěli jste podpořit svého kandidáta nebo své kandidáty? Nebo... Ano. Jo, a já si podobně, si chápu dobře. Jo. Dobře, a chcete mi říct, koho jste volili, nebo nemusíte, mě stačí? Ne, radši nebudem povídat. Ne. Tak jo, děkuju a mějte se hezky. Ještě by nám někdo ze známých to měl zazlí. Já vím, no, je divná doba. Koho jste volili? Losnu, umí vyndat Ježka z klece. A můžu se zeptat, jak si myslíte, že na tom pan prezident? Neoblíkáte taky černou jako já? Mám modrý džíny a chaki tričko a červený tkaničky. Takže myslíte, že ještě máme pana prezidenta? Toho už nemáme dlouho, ne? Tak děkuji, nashledanou. Koho se chystáte volit? No, nevím, ani nechci. Nejste se ještě rozhodnutá, nebo už jste, ale nechcete? Nechceme to říkat. Dobře. A doufáte, že po volbách vyhraje váš kandidát, nebo spíš se trošku bojíte, že... No, to doufám. Ale myslím si, že už je to předem určený. Jestli mi vůbec můžeme něco ovlivnit. Můžete dát, co si myslíte, že... Myslíte si, že pan prezident je ještě mezi námi? Já bych se k tomu nevyjadřovala. No. Jdete volit? Jo. Víte už, koho budete volit? Jo. Chcete to říct? Nebo ne. Nechcete? A můžu se zeptat, jaká si teď myslíte, že bude po volbách situace? Myslím si, že asi stejná. Tak stejná, nebo maximálně horší. Záleží, jaká strana vyhraje. Teď je velká taková doba, že v podstatě neví, kdo vyhraje. V podstatě teď jsou tak silné strany, že neví, kdo co má čekat. Jestli hnutí ANO, nebo Piráti, nebo ODS, hnutí spolu teda. Takže popravdě myslíte, že po volbách, že spolu začnou dělat koalice, že to bude hodně divoký? Podle mě začnou dělat koalice, předpokládám, nevím teda které strany, ale předpokládám, že hnutí spolu a Piráti určitě nějakou tu koalici udělají. ANO se bude snažit s kým dělat koalici? To netuším, jelikož musel odstoupit premiér pan Andrej Babiš, jinak to nevidím. Takže kdyby odstoupil pan Babiš, tak si myslím, že hnutí SPD by bylo asi ochotný spolupracovat s hnutí ANO. Jo, SPD, že by spolupracovalo. Kdyby odstoupil Babiš jedině. Takže jedině tak to vidím já. Zatím to tak vidím. Ale jak to fakt bude, to je... Všichni někde něco říká, ale teď je pravda, jestli se tak stane, že? Takže opravdu nevím. A co myslíte teď, jak je to s Hradem? Myslíte si, že máme ještě pana prezidenta naživu? Určitě naživu, samozřejmě, že je. Akorát můj názor je takový, že asi by se měl vzdát funkce. Že by měl být předčasné volby. Že v tomhle stavu by měl odpočívat a nechat lidem, kteří mají nárok na, prostě na jeho místě být. Takhle to řeknu. Takže chtěl byste nějaké jako jednoznačné zprávy asi z Hradu? Přesně tak, jednoznačné, ano. Takže jednoznačné určitě, vědět, co se děje, co se děje s panem prezidentem, ale v podstatě být na jeho místě, tak bych odstoupil od jeho funkce. No a pak by vlastně přišel zatím teda nejbližší scénář, že by pan Vondráček pověřoval, že místo předseda sněmovny, pan Vondráček, ano, že by pověřoval, může se stát, že by mohl pověřovat i pana Babiše, jakoby místo pana prezidenta by pověřoval. Myslíte si, že by to byla jako zvláštní situace, že by vlastně z jedné strany si zároveň pověřili? Takhle, zvláštní situace by to určitě byla, ale v podstatě, jelikož jsme si už vybrali, ano, zatím Andreje Babiše, jakoby záleží premiér, že by nastoupil teď jakoby místo prezidenta, takže dává to smysl a nějak... Lidi by ale nesouhlasili, si myslím, že jsou hodně proti Babiši, hlavně od toho incidentu, co se stalo s tý Francii s těma pozemkama nebo co. Myslíte, že to ovlivnilo voliče Andrej Babiše? Určitě, kteří tomu věří, tak určitě, ale podle mě je to věc, kterou vytáhli, když pokud já vím, tak Andrej Babiš nebyl ještě politikem, ale byl pouze jenom podnikatel. Takže v podstatě tak. Takže podle mě, i kdyby to byla pravda, nebylo podle mě, šel podle zákona a podle všechno bylo zdejní, všechno bylo udělané správně. Takže to bych mu nevyzýval upřímně, mého názoru. Ano, to potvrzují i ty samotní novináři, kteří to dělali, že to vlastně zdanil ve Francii. No. Takže v podstatě tak.
Takže tahle kauza už asi zvlášť na premiéra, který už jich přežil tolik. I... No, určitě to je taková, podle mě to je od jiných stran, podle mě to vytáhli, aby snížili volební účast jakoby pro pana Andreje Babiše. Mm-hmm. I když mi to přijde teda seniárna nebo takový nesprávný, prostě bylo to už před lety, tak to tak prostě zůstalo, to se stalo, se stalo. Nebo politikem, takže v podstatě se to nemá vytahovat. Můj názor teda, to je můj názor. Já jsem volila všechny. Jak to myslíte? A nejradši bych vzala Klacek a vyhnala je. Všechny byste nejradši vyhnala? Všechny bych vyhnala a jdou makat s lopatou a ať si pěkně od spodu začnou až nahoru. Až na nejvyšší stupeň. A ne takovýhle mladý lidi a oni jdou rovnou nahoru a ani komunální politiku nezažili. Tak o čem je řeč? Je to tak? Je. Myslíte si, že teďko teda ty, co jsou teďko ve sněmovně, tak ty strany vás neoslovily tedy? No, ta koalice vůbec ne. Já jsem říkala, jak můžou udělat takový podvod na voličích. Mm-hmm. To je podvod na voličích. To mě, helejte se, mě 83 let. A mě nikdo nebude vykládat, že to není podvod. Jo? Proč nejde každý sám za sebe? Protože by se tam nedostali. A kdo si myslíte, že vyhraje volby? No, já nevím, tak ono je to těžký, víte. No to může vyhrát. Ale spíš si myslím, že to bude někdo, kdo není v koalici, si myslím. Já. Mm-hmm. Víte co, helejte se, já jsem tyhle ty ODSáky, to ještě říkám, no, tyhle ty všechny vlastně jsem zažila od začátku. A ještě do dnešního dne mám články, jejich proslovy, všechno. Já jsem říkala, to bych jim dneska nalepila na čelo všem, aby věděli, jak lhali, vždycky lhali. Já jsem nikdy nebyla v žádné straně, nikdy už nebudu, ale já chci, aby moje děti tady žili slušně a moje vnoučata taky. Mě jde jenom oni. Myslíte si, že mají některá z těch menších stran, které jdou do sněmovny, že mohla by mít. Myslím si, že pan Šlachta by mohl mít, ano. By mohl mít, protože si myslím, i když myslím si, mm-hmm. jo, co ho sleduju takhle, tak tedy hlas jsem mu nedala, pochopitelně neměla bych to říkat, ale ne, protože jsem si říkala, no nevím, no váhala jsem. Ale zklamala jsem se už kdysi v panu Láskovi, co se z něj stalo, jenom zavřel za sebou kliku v Senátu, helejte se, já vím, co je to. To jsou parchanti jsou to. Taky se bavíte, že to ale myslím si, že jediný je ten pan Šlachta, že by takovej nebyl. Určitě by nebyl. Mm-hmm. Nevěřím tomu. Myslím si, že má nějakou, jak bych to řekla, úctu k člověku. Jo, aspoň když dělal ty pohovory s lidma, tak myslím si, že je to člověk charakterní. Myslím si, že jo. No ale jinak tam ani jednoho. Takže myslíte, že po volbách budeme přece jenom trošku zklamaný, asi všichni, že jo? Bude zklamání, bude velký zklamání a myslím si, že... Víte co, ono je to hrozně těžké. Oni, ty mladí lidi, se taky nezajímají o nic, s tím vás nechci urazit. Ale jsou mladí lidi, kteří prostě, no a co, no tak já nejdu, anebo já nevím. A já jsem říkala, ale žiješ v tom státě? Mm-hmm. Když je to krucina tvoje vlast, tak se podle toho laskavě chovej. No je to tak je. Já vám jednou volíš prostě taky pro svoje děti něco. A když tohle to budeme říkat, no tak kol to bude takový, jaký to je. Ale z trojkoalice ani jednoho. To jsem řekla, tak to je mi milejší z těch, to jsou tři koalice jsou tam, že jo? Ano, tři koalice. Tak, no, tak to jsem říkala, tak to je mi milejší, tedy s odpuštěním je milejší ten Okamura opravdu, než z nich někdo. Nedala bych jim hlas. Ne. Volila jste ho minule? Okamuru? V minulých volbách. Ne. Čím je pro vás? On se totiž trošičku mi přijde taky změnil teďko. On se teďko změnil. Co se stalo, co z vašeho pohledu? On se teďko, bych řekla, hodně změnil. Jo? On se musel změnit. On se změnit musel, protože on byl ze začátku dost takový populistický a věděl, že stejně to nemůže dokázat, co by chtěl. Teď se mi zdá, že už se trošku polepšil, no ale ještě mu to bude chvíli trvat. Myslím si, že ještě ty 4 roky musí vydržet. Jo, ale myslíte si, že jako z toho spektra je takový relativně nadějný pro vás, chápu nějakým způsobem? Nadějný, víte co, pro mě to... tam není nadějný, skoro nikdo. Jako, jasně, to je jasný. No já jsem váhala toho pana Šlachtu, ale
Doufám, že se tam teda dostane, ale uvidím, co se z něj vyklube. Pokud se tam dostane, tak uvidím, co se z něj vyklube, protože pan Láska ten mě tak zklamal. Toho jsem volila, volila jsem ho i do Senátu a ten mě tak zklamal, říkám, a podívej se, jen si chytil koryto, už s tebou je někdo, už za tebou to je někdo jiný, to je někdo jiný prostě. I jak mluvil. A co třeba pan Babiš, ten byl také původně proti korupci. Myslíte si, že třeba teď, jak na něj, teď zase je nějaká kauza poměrně krátce, zase další. Víte co, já to... Myslíte si, že to může ovlivnit lidi, nebo ovlivnilo to nějak vás? Já myslím, že ne, že by to ovlivnit nemělo, protože za prvé je to před volbama a když o tom věděli tolik let, od roku 2000, já nevím, 9 nebo kolik. 8, 9, tak nějak, no. Tak no, nějak, no, ano, 9 vlastně. No. Tak když se o tom ví, no tak na to jedu, ne, a neudělám to dva dny nebo den před volbama, to je přece... Jo, takže myslíte, nás dělat nemusí teda. Jasně, takže myslíte, že on by vlastně mohl... Mohl by zvítězit. Mohl by, ale horší to bude potom s kým se dát. Podle toho, kolik dostane. Jasně, to. No. Ale na každý pad vám řeknu, že teda já volit chodím, mně je to jedno, já jsem za komunistu jsem nechodila, to se přiznám. Ne, jsem nikdy nešla. To jste docela statečná, to tenkrát se muselo, nešla, ne? Ne, opravdu, sice holka se nedostala kvůli tomu taky na školu, no ale já jsem řekla, že ne. No a když přišli domů s tou urničkou, tak jsem řekla, že prostě mám svůj názor a že mi ho nikdo neveme a jsem řekla tak na shledanou a zavřela jsem dveře a bylo to. Neměla jsem problémy, neměla. Když říkáte teď s tou urničkou, tak pan prezident by měl volit také, že se mu tam přinese dneska. Tam bude dneska. Asi v náhradě volit. A, on je v Lánech, je. No tak v Lánech, je mi ho líto, víte, jako člověka ano, je mi ho líto. To jsem chtěla se zeptat. Ne. Víte co, já vám něco řeknu, já když jsem včera poslouchala, nevím jestli to, ale poslouchala jsem, protože já to hodně sleduju, ale já jsem normálně brečela. Kvůli čemu? Kvůli jak těm mluvila zprávám? Ta Jamila Stehlíková, ano, já jsem říkala, co to je za člověka, to je doktorka. Teď já jsem říkala, nikdo neví, co s ním je. A ona se vyjadřila v tom smyslu, že má jako prochlastaný játra. Mm-hmm. Já jsem říkala, ten člověk ještě žije. Já vím. A ať se jim to líbí nebo ne, je to přece jenom náš prezident. A paní Stehlíková byla kdysi ministryní pro menšiny, tak by také od ní čekala trošku větší já bych pochopení od ní čekala, určitě bych čekala ano. Takovou, víte, jak bych to asi řekla, takovou úctu k člověku. Jako k člověku, je mi to ano. Jedno, víte co, mně je to jedno, jestli to bude cika nebo to, ale já ho beru jako nemocného člověka. Jasně. Cukrovka není žádná legrace. Jo, a k tomu se automaticky přidávají různé choroby a ona jako lékařka by to měla vědět. Ale dělat z něj notorického alkoholka, který má doslova a do písmene mám dojem jako prochlastaný játra, jo. Mm-hmm. Já jsem s cukrovkářem žila, tak vím, co to je. Jasně. Vím, co to je. Ale od ní bych to nikdy jako, i když ona mě připadá ujetá, ale nikdy bych nevěřila, že lékařka, která má diplom, se takhle může vyjádřit o prezidentu. To mě hluboce zklamala a tak jsem brečela. Opravdu jsem brečela, jsem říkala. Takhle mluvit, já si můžu myslet cokoliv. Jasně, ano. Jo, ale já ho dneska neberu jako, jestli je mi sympatický není, nebo to, já ho beru jako nemocnýho člověka. Teď. A myslíte si teďko, jede auto tady, ale přijou města asi obě. Myslíte si dneska, teďko kolujou dneska zase nějaké řeči, že už pan prezident není naživu, že umřel, že to Hrad no, to tají. Je ještě horší. Co si o tom myslíte? No, jednak je... o těch zprávách i případně o tom, že to Hrad dělá jako z obou stran. Ne, to je vrchol zprostoty tohleto. Myslíte si ty zprávy? Určitě to není pravda, určitě to není pravda. Myslím si, že by si to nikdo nedovolil. Myslím si, že určitě by si to nikdo nedovolil, kdyby byl mrtvej. To ne. Takže myslíte si, že je třeba v nějakém hodně špatném stavu, že může třeba nemít vědomí a může být třeba nějaké klinické může, smrti, může. Ale pořád žije například. Určitě, nebo tak já tvrdím, že určitě žije a že budu mít pravdu, ale už to je vrchol zprostoty, i kdyby. On to nikdo neví. Nikdo to neví. Nikde to není potvrzení, nikdo to neví. Ale nikdo nemá právo tohleto hodit někam na internet anebo někam do televize, nebo já nevím. Mm-hmm. Vy jste neviděla ten rozhovor s Stehlíkovou? Jenom kousíček. Buďte ráda, že jste nedokončila. Já jsem to dokončila. Ze slzama v očích. Já paní Stehlíkovou nějak nesleduju, mě neoslovuje, takže já to většinou jenom... Já ne proto, ale mě hrozně zajímalo, aha. Jak byla tedy strašně
strašně jako všechno ona ví, všude byla, jo. On nikdo neví, on neví to ani ty nejlepší novináři, to neví, nikdo, no. Ale ona to ví, ona se může vyjádřit k tomu. Já jsem říkala, no, strašně, můžu vám říct, hrozný to bylo. Já vím, chápu. A myslím si, že ta ženská, že já osobně, být manželkou, paní Ivanou, já bych ji opravdu žalovala. Opravdu bych ji žalovala za urážku a za nepravdivé informace, protože ona zrovna tak ví tolik, jako víte vy a já. Ano, přesně tak. Já ona to taky řekla, že to nemá. Ona řekla, já to nemám potvrzený, nebo to, ale já mám, proč se vyjadřuješ. A se divím, že se s ním vůbec ten novinář bavil. Ne, to... Víte co, já budu držet palce, ať to dopadne dobře, ale hlavně ty koalice mě zklamaly, opravdu mě zklamaly. Já si říkám, to se před volbama nedělá tuto. Chápejte? Oni až přijdou do ty sněmovny, já řekl příklad, koalice jedna zvítězí třeba, jo? A teď mi řekněte, oni se potom rozpadnou, co je to za bordel? Pohádají se, oni už teď vlastně se začínají jako... Oni už jako teďko mají nesrovnalosti. A nebo řeknete, jeden den Jurečka tvrdí, že prostě v žádném případě nebude, jo, dobrý den, v žádném případě nebude podporovat homosexuály a tyhle ty lidi, prostě ty, co mají tuhle tu uchylku, jo. Pak se do něj z koalice pustí a on okamžitě to odvolá. Já jsem říkal, tak lidovci vždycky byli křiváci, to jako vždycky. A teď vlastně pan Stanjura z ODSky řekl, myslím asi včera, že po volbách budou otevření spolupráci se Stanem, ale ne s Pirátama. Co si myslíte, proč myslíte, že třeba Stan teda nešel do té koalice s nima, proč šel s Pirátama, když tady nevím. Takový jako zmatečný, to nevím. Víte co, tohle to je všechno o tom, že se tam chtěli dostat. Jo. To je jenom, že se tam chtěli dostat. Oni ví, že v těch koalicích mají větší šanci, než kdyby šli, a Topka by se tam určitě nedostala, tomu nevěřím. To může volit jenom idiot. A protože já je sleduju 4 roky a mám jich takhle. Nehledě na to, že Topka... To, dobrý den, pane Tomek. Nehledě na to, že Topka... Vlastně to byla strana, která vznikla za provozu. Jo, Kalousek ji tehdy udělal se Schwanzebergem. Já vím, takže z KDU odešli někdo ze Zelených. Oni měli normálně odejít a pak normálně ve volbách, jestli se tam dostanou. Mm-hmm. Jo, ale oni za provozu prostě si tam dali to v 9 a bylo to. A to se mi taky nelíbí. Podle vás je to tedy asi z toho, co chápu, strana vznikla tak trošku podvodem. Už to je podvodem, to je podvod. Podobně jako no, ty koalice. A dneska je to podvod, další, že jdou potom s dvoma ještě do koalice. Jasně. Hlavně, aby se tam dostali. Já jsem poslouchala tu... tu... No, tu Pekarovou. Ano, Marka Adamovou Pekarovou. A jsem řekla, no ne, to si nechomu seknout, radši prsty. Ne. Koalici v životě nikdy. Já jsem říkal, jestliže chceš se mnou soutěžit na rovinu, já můžu 100krát s váma nesouhlasit to, ale pořád se můžeme domluvit, jo, jako ano, lidi. Přesně tak. A ať mi nikdo neříká, že ta koalice, když se, ono jim to ujelo, oni to nechtěli říct, ale oni, až přijdou do poslanecké sněmovny, tak se rozpadnou. A dneska, když oni tam vytrubujou, co oni budou, co, jaký byty budou, tak jste na to měli od roku 89, jste nad, od roku 90, řekněme, jste měli takových možností pro mladé lidi něco udělat. A co jste pro ty mladé lidi udělali? Co jste udělali pro mladé rodiny? My to dožijeme. Ale ty mladí lidi dneska byli po podnájmech za drahý peníze, protože když město rozprodalo byty, samozřejmě to skoupili kšeftaři, dneska to pronajímají za drahý peníze a ty lidi opravdu na to mít nebudou. A ještě dneska, když se zdraží energie, plyn energie, lituju mladé lidi, lituju je. Věřte mi, že je lituju. Tak si držme palce, ať to nějak v rámci možností vyjde, no ale všichni víte budeme stejně naštvaný, jak říkáte, tak ono budeme, je to asi jedno. Budeme, určitě budeme naštvaný. Ale já jako si kvůli tomu život určitě brát nebudu. No jasně. Ale prostě chci, aby lidi chodili volit, mají jedinou možnost. To nejde změnit. V současné době tuto nejde změnit. Jasně. Protože víte co si budeme povídat. Od roku 89
víme, kdo tam nalez. Víte co? Já třeba vím o člověku, který se tam dostal a stál nad košem, nad odpadkovým košem, měl rudou knížku v ruce. Mně nejde o to. Já nemám nic proti komunistům, věřte mi, že ne. Jestliže je to poctivý člověk, klidně si s ním dám kafe. A on stál nad tím košem a takhle dělal s knížkou a řekl, a to už tam hodím, stejně už se to nevrátí, tak co? Co to je za člověka? Tak buď jsem tam byl přesvědčení a mám nějakou v sobě čest. A ne, oni už tam nebudou, tak to můžu hodit do koše? Ať to hodí, ale já o tom nemluvím. Rozumím, takže vám nevadí, i když jste za komunismu nevolila, tak vám nevadí komunista, pokud ví, ne, proč... Ne, mě nevadí, opravdu ne, zažila jsem, víte co, já jsem byla v bytové komisi, hodně dlouho jsem byla, jo, a měli jsme tam paní, kterou já jsem znala dobře za komunistu, jo, když stávala na 1. máje na tribuně a křičela, kdo nejde s námi, jde proti nám, kdo stojí na chodníku, nemiluje republiku, a měli jsme tam pana Černýho od komunistu, a můžu vám říct jenom jedno. Velice jsem si ho vážila, protože si myslím, že to byl velice slušný člověk. Myslím si, že nikdy nikomu neublížil. A jo, vybrala se. Přišla, a to vám fakt nevžu, takhle měla ruku. A já říkám, Ježíš, co se vám stalo s tou rukou? A ona říká, nosu si koláčky od pana Klauze. Já pám, no a co? To jako nemůžete jí sklopit nebo co? Vemte si jeden, aspoň já vám děkuju, nechci. A vedle mě bylo volné místo a ona říká, já si sednu vedle vás, kdo tady sedí? Já říkám, no nevím, kdo přijde, ale asi pan Černý. No tak to tady sedět nebudu. Co to je za člověka? A já ji znala z ty tribuny, z chodníku, když jsem se dívala na 1. máje. A já jsem mi říkala, paní Šafránkové, já vám něco povím. Není to tak dávno, co jste ječela ještě z tribuny. On vám ten pan Černý něčím ublížil a já si s ním klidně dám to kafe. Já říkám, pane Černý, pojďte si ke mně sednout. Nevím, jestli ještě žije, už, jak už tam nejsem, tak už teďko nevím. Jo? Ale můžu vám říct, tohle to všechno mě vadí. Já tomu rozumím. Tohle pokrytectví vadí. Vám vadí. Vám vadí hlavně pokrytectví hrozně, a alibismus. Hrozně. A říkám si, a i tak nějak, víte, že mi někdy jdou i slzy do očí, když si řeknu, co se stalo s lidmi. Věřte mi to, že jo. A proto já říkám, i dětem nakazuju, vždycky se chovej tak, když odejdeš z bytu, přijdeš do bytu, aby si se opravdu nikdy nemuseli za sebe stydět. Tak se podle toho chovejte. A myslím si, že víc asi nepotřebovali říct.